Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, lovce, lovkyně, hráče a hráčky u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, za komentáře, jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím a vypadá to, že začneme úplně nádherně tady na mapě Silver Reach Peaks. Nacházíme se u dinosaurího kopce a nádherná osmička. Hele, nádherná osmička, takže vytahuji Ivanice, šup z holka. 50, 25 a ta zhasne. Ne sice v ohni, ale zhasne. Já si myslím, že tady ještě byla ta na té druhé straně. Tady? Jo, tady. Tak pojď. A tak ta nebyla dobře trefená. Protože špatný nástřel, jasný. Tak. No, dobře, tady byl špatný nástřel. Sakryš, to jsem podcenil, ale to nevadí, ta mýtická tam leží a samozřejmě, že ta se počítá. Takže ještě jednou vítejte na Silver Reach Peak, jsme oblíbené mapě a podíváme se tady po pumách. Chtěl bych se tady podívat po pumách, takže si zalovíme nějaký pumičky, uděláme si nějaký penízky, vyděláme a hele, uvidíme, já si myslím, že to je takový pěkný odpočinkový lov, tak jak já to mám rád. Třeba pro mě je to jeden z nejjednodušších lovů, obecně v The Hunter Call of the Wild, což jsou pumy tady na Silver Reach Peaks, což jsou jeleni na Hirschfeldenu. Stejně tak mně přijdou jednodušší ti losové na Leighton Lakes. Takže, hele, ona mě tam plave, že? No, čerta starýho, ale jako zajímavý styl. Tak pojď, holka, já se tam teda vrátím. Jsem nečekal, že to bude až tak jednoduchý. A omrknu to, tady už to nevypadá, že by... Tak, tady to nevypadá, že by tady bylo ještě něco dalšího, tak to znamená, že se přesuneme do jiné lokace, na jiné místo. Ukaž, nejde nám tady. Hele, sem se můžeme ještě samozřejmě vrátit, to je úplně to poslední. Protože nějaký tady ještě 100% budou. Medvěd. Skvělý, kámo, skvělý, brumbláku. Už nám pěkně připlavala, není tam další. Koza. Je nervózní. Tak, pojďme potvrdit tady tu mytickou. 193 metrů, moc pěkný, barva tmavě červená. Mně se hnedka zdála nějaká úplně nenormální. Ještě se tady rozhlídnu. Ježišmarja, kde se tady ty kozy vzaly najednou? Napřed tam nebyla ani jedna a teď jich tam je tolik. Jak jsou daleko? 150 metrů, to si říká jako o krobotu v double. No, jsou tam obě dvě. Jedna tady, druhá tady. Akorát tam zůstaly jenom ty rohy. Tak kde pak tady jste, holky? Hele, pěkný krobotův double, jako vyloženě nádherný, pojďme si to tady potvrdit. A to byla, myslím, trojka, jako i když ty rožiska... černá. Počučím, že jsou i nějaký černý, tak pojď, holka. A co máme tady, to byla taková, jo, to byla taková sušinka jednička. Ale ty rohy, čověče, pěkný. No, dívej se, tady máme pum, jedna, dvojka. Hele, toto je zajímavá, že je šedá, šestka vysoká. Co tady? Hele, asi nic, ale ta šedá jako není vůbec špatná. Sice to žádná moc velká raritka není. Pojď, holka, 300 metrů. Jo, tak ta je moje, tady jsme ještě vyplašili šestku. Nevím, jestli to dostala.
Ukáž, mrknem. Ne. Tak počkej, ještě jednu ránu, holka. Ne, tak to ne, zase ten, ta druhá už mě nevyšla, ale každopádně tady ta šedá, ta tam spadla. Počkej, ještě tam vidím jednu. Pojď. Ještě tam jedna se promináduje. Dvojka. Tak to nic. To je ta střelená, no, hele, ona nakonec zasne. Ale není to tak, jak si představujem. Každopádně tady ta šedá je super. Tu berem. Já si to tady takhle pěkně proštáduju. Co toto je? Dvojka. Hele, dvojku nechcem. Tady máme ještě sedmičku. Počkej, holka, sedmička, dívej se, a ta je taky v nějaké barvě. Dívej se, já jsem ještě tu jednu sedmičku nepotvrdil a už tady máme další sedmičku. No, tak ty půjdeš taky, holka. 150 metrů. 50, 25, nepadej mě do vody. A to je taky ta šedá. Hele, tady se nějak urodilo těch šedejch. Zajímavý. Tak, kde pak leží ta první? Někde tady. No, ještě to dál. Tady si to pěkně nadběhnu. Kde to je? Jo, tam vidím skvrnu. Jo, a tam leží ta. Tam leží. A podívám se, jestli se tady nějaká další neto neurodila, ne. Tak, pojďme potvrdit tady tuto. To bude ta šedá klasika. Jo, a je to ona. Je to ona šedá. A ze štěstím, člověče, za té chůze málo jsem si předstřelil. Mohl jsem si ještě víc předstřelit, ale na 223 metrů. Ale myslím si, že dobrý. Tady ju máme. Sedmičková, to bude zlatá. A barva bych tak typoval. Hele, tak to jo. Ne, to je ta šestka, jo, jasán. To je ta šestka, co si mu tam cílil na pětkrát. Ta se mně moc nepovedla, já už jsem se lekl, že to je ta běluša. A ta bude ještě kousek dál, jo. Takže to bude někde tady. Objevili se tam nějaký ještě další? Neobjevili. Hops. Už ji vidím. Tak, pojď, holka, jak ty vypadáš? No, to je zase ta šedula. Ale pěkná zlaťačka, čověče. Pěkná šedá zlaťačka. 193 metrů. Dívej se, tady máme pěknou mytickou. Kam pak jdeš, holka? Stůj. Stůj. 300 metrů. Super. Padesát. 25. No, doufám, že byla dobře střelená a leží. Padni, komu padni. To vypadá na mytickou bílou a nejsou si teda jistý, že byla dobře střelená. A já jsem tady toho teda hlavně střelil jako obrovské množství, čověče. Tady u toho jezera, osamělé jezero, u té stanice Quarry, nebo jak ji mám nazývat, tak je super. Hele, tady máme šestka, nekecej, na 314 metrů. Tak pojď. 50. 25, super, bezvadný, takže to máme další. Já to ani nebudu stíhat tady pozbírat všecko. A ještě to tady omrknu, jestli náhodou něco. Ale myslím si, že ne, no a můžu jít pro ně. Hele, jako fakt, že jich tady mám třeba, jako schválně ten tlak, jo. No, tak není zase tak velký, já jsem si myslel, že bude větší. Ale střelil jsem jich tady, mám pocit 5 tady u toho jezera. Teďka ráno máme 7:16 tady u toho jezera.
A to je prostě super. Jo, neříkám, že nejsou i jiný jezera, ale pojďme se na to hnedka mrknout. Tak, výborná sedmička, hele. Výborná sedmička na 258 metrů, tak to chceš. Tady máme další. Hele, tady máme další. Toto nevím, co je, jestli to taky není náhodou sedma. No, tak to je šestka. Další výborná šestka, takže to chceš. Tady je další. Hele, já jsem tady tři střelil a tam mě pluje. Tak, pojďme se na to podívat. Tady mám další. Toto bude nějaká dvojka nebo... Dvojka, hele, trefil jsem to dobře. Takže to máme třetí. No, tak toto byla jako... Na farming dobrá úrodička, čověče. Fakt bych řekl, že na farming hodně dobrá úrodička. Počkáme si tady na tuto a... Nechceš mi říct, že to byla ta, co jsem si o ní myslel, že je ta... to je určitě ta mýtická. Ta asi spadla do vody. No, pojďme se na to podívat. Já nevím, kam ona teďka přesně pluje. Nejsem si prostě jistý. Není tady nic? Ne. Tak pojď, holka, pojď. Ta asi tamta byla špatně nasvětlená, protože vypadala, že bude nějaká bílá, šedá nebo něco takového. A zdá se mi, že mě tady pluje prostě normální klasická hnědá, rezatá, červená, říkejme ji jak chceme. No, to bylo asi tím odrazem světla. Tak pojď, já jsem úplně zvědavej, co ty seš. Sakra práce, kam ona mě až pluje? Ryz do brku. Pojď, tady. A mě se neutopím. Tak. Tak to je ta sedmá. Světle hnědá, takže zase dobrá. Světle hnědá, dobrá. A tato byla opravdu teda, hele, šedá. Pojďme se na ní podívat. To bude pěkný, mýtická šedá, čověče. To už je jako moc pěkný úloveček. A dneska už je to, mám pocit, že třetí šedá. No hele, mýtická šedá, paráda. A dneska je to fakt jako, jak říkám, dneska je to třetí šedá. Tak tu si aj vypreparuju, nebudu se žinírovat, hele, to se zase hodí. To se zase hodí, kolik máš mýtických šedejch. Já mám podle mě první, ale nechci úplně přehánět. My jsme u jezera dva kolouchové, tady máme další, to jsou ovce, tady je puma, tady jsem trošku jako z patné strany, tak se tady pojďme podívat na další pumičky. No nekecej, kam ty utíkáš, holka, v klidu, ovce tlustorohá pětka, sakryš, kam ona jde, čerta starýho, ale tak to by mohl být diamantek. Krucíš, kam ona se mě ztratila? No tak tam si dám značičku. Tady tu byla ona. A... Krucíš, no tak tam samozřejmě teda tu nemůžu jen tak nechat. Tam to musím dostopovat. Tady je nějaká puma. Ale pro mě teďka teda úplně ta nejdůležitější záležitost je teda ta ovce tlustorohá, protože pětková to začíná smrdět diamantem. Tady je trojková, ale kde je ta pětková, čověče? Někam zmizela, uvidíme, obejdem to, najdem si stopu a zkusíme ji normálně na tvrďáka dostupovat, protože to se nenechává, že jo? Pětkový ovce, to se nenechává. Tady ju máme, dívej se, tady máme tu ovci tlustorohou a pase se tam, hele. Ono to sice ukáže 800 metrů, ale myslím si, že je na krásných 300. Já si myslím, že je na krásných 300. Není kam spěchat, pojďme se rychle naspirajovat. Obešel jsem si to tady pěkně, mám tam ten nácestňáček, který je 280, takže ona nebude dál, jako nebude dál. Stojí mě tam pěkně, ukáž, vytáhnu. Jo, to půjde, holka, to půjde. Teď je otázka, jestli ji chci dát na 300 nebo na 150. Tady mám vlevo ještě
Další pumu, nevím jestli, tady je trojková, tady je sedmičková. Vypadá ta sedmičková, jako kdyby byla zase nějaká šedá nebo něco takového, což mě teda překvapuje, že tady mám tolik šedých pum. Tak, tato je v klidu, jediný, co by se mohlo stát, že by mě u nějaká puma vystrašila, ale to si musím pohlídat. Tak, zkusíme se přiblížit. A doufám, že nemáš kamo, že nemáš jako nějaký jako úmyslí vzít kramle. Tak, přesně. Ukaž, ukaž, ukaž. Jo, tak to bude nádherný kousíček, člověče, to bude nádherný kousíček. To bude nádherný, přikrčíme se, no. Ještě se jednou šplíchnu. Jako jediný, co by mě teďka mohlo zradit, tak je ten můj smrad, pach, vítr, ale ta je v klidu. Pase se, takže bych jako vůbec, no teď se podívala mým směrem, ale myslím si, že mě neviděla. Ty rohy, člověče, má je nádherný. Ty rohy má fakt nádherný. Holka, ty půjdeš, ty půjdeš. Jenom aby mě u nějaká ta nevyplašila. Připravím si Ivanice, 150 metrů. Skvělý. Jsem na nějakých 180. Toto mám 196, takže pojďme ještě blíž. Já tady zkontroluji, tady jde trojková. Tady je ta sedmičková. Za mnou jde nějaká, to mě nezajímá. Já si hlídám. Jo, už jsem se lekl. Co tady tato? Ta je nervózní. No, hele, já už jsem taky nervózní, takže vytahuji Ivanice. Šups. A dostala to dobře, čověče, dostala to dobře. Takže to je jedna věc, to nám neuteče. A co tady tato? Sedmičková na 300. Počkej. No, tak teď se musím vydýchat. Teď jsem se opravdu hodně nechal rozhodit tím dechem. Protože to chci dát hodně na jistotu. Počkáme, až se mě sklidní zase srdíčko. Tak, teď by to mohlo být. Teď by to mohlo být. Tak. Tak, teď jsem to tam střelil, tak uvidíme. Něco jsem tam poslal, teď to tam, hele, mám tady poslední dva úlovky dnešní epizody a fakt to tady hodně začíná smrdět tím diamantem. Což by byla moje druhá ovce tlustorohá diamantová, co tady je? Osmička mýtická, no nekecej, tak ty ještě taky půjdeš. Dal jsem to dobře, čověče, dal jsem to dobře, co tady toto skáče, trojka, no, to nebudu ještě stíhat vůbec jako pozbírat, jo, takže mě tady visí jeden ten diamant, jedna sedmičková puma a jedna osmičková, no, tak to je hezký. Je vidět, že už jsem tady dlouho nebyl a trošku se mě tady ty zvířata teda rozmnožily na tom silveru, bylo potřeba tady tomu trošku zatnout i pec. Tak, pojďme na to, hele, tady se opravdu schuluje k velkému úlovku, kde pak leží tady. Ovce tlustorohá pětková, váhu měla dobrou, rohy vypadaly nádherně, takže se to jenom udělat ještě snímek. Ukáž. No, tak toto vypadá hodně dobře. Tak, pojďme na to. A je to tam, je to on, mého srdce, šampion. Super, pětková 172,30, takže hodně, hodně diamantová. Na 186 metrů M1 Ivanicem nedostala vůbec žádnou šanci, to si samozřejmě musím nechat vypreparovat. Nádherný diamantek. Tady nám leží ta sedmičková puma a ona byla opravdu šedá, jako mě říkej, kde se tady vzalo tolik těch mých šedých pum, to se mě snad nechce ani věřit, tyjo, že by jich tady bylo tolik, zvláštní.
Tak, hele, ale pěkná zlatá z šedá, bezvadný, na 284 metrů, no a jako poslední bude teda tady ta mýtická. A povedla se, takže, každopádně, to bude poslední úlovek v dnešní epizodě, myslím si, že se to dneska povedlo, určitě dejte like, dejte nějaký koment, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, no a budu se těšit u nějaké další epizody z série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobot. Mějte se fajn a lovu zdar!